Čau, tady je Marek Bill. A dneska to bude ze hry Puppet Hockey. Kdo to nezná, tak já budu hrát asi za Česko, když to jakoby hraju na YouTube. Prostě takhle hrajete zápas. Teď s tou hockey ejkou střílíte a tady máte šipky, jak se to ovládá. Tady nahoře vám běží čas a tady dole skóre. A tady prostě různý věci, jakože tomu proti hráči se střelí telet, pak nějak, že bude moc skákat, mini puk, velký puk a takový prostě věděci. Já to ani taky všechno, ani taky, co to je. Mále mi trefil sádru. To bych jsme nemohli střílet. A vedeme 6-2. Sne, on by co trefil. Piu. No a ta hra je velmi jednoduchá. Já když to hraju, tak jsem skoro vždycky mistr světa. A jsme první, jo. Máme Švédsko. Opět vedeme 1-0. Jo, a jsou tady prostě víc hráčů. Asi 3 normální, 2 brankaři a maskot. A v nějakých týmech mají ještě nějaký speciální normální hráče, ale já vám pak ukážu, co mám vlastně za každý tým máte jednoho normálního hráče, toho nejhoršího nejlevnějšího. Já už mám za Dánsko vlastně toho nejlevnějšího a pak oba dva brankaře. Jeden vlastně je za každý tým máte normálně prostě z její barvy, co mají dres. A pak vlastně, žlutou helmu. Jsme vyhráli 7-0. Ale nechápu věc, proč jsme furt hosti a ne domácí. To je jako, je to to mistrovství z roku 2015, kde se to hrálo v Česku. Už je i Puppet Hockey z roku 2018, myslím, ale to je jedno. A vlastně prostě nejsme domácí, takže jakoby jsme domácí, ale myslím prostě, že si prostě nemůžem vybrat barvu dresu a je to taková nerealistická hra. Jinak teď tu hru jsem chtěl dlouho natočit, ale dokopal jsem se k tomu až teď. Snad vám to nebude vadit. A je to gól. 8-2. Vidíte, a to je ten brankář právě, že s tou zlatožlutou maskou. Co je vlastně ještě lepší než ten normální brankář a pak je tam úplně nejlepší maskot. Nějak mi to seká, nevím proč. Nebo jestli se mi to jenom zdá, nevím. Idíte, mě to prostě seká. On mi strefil bláto, že musím lítat. A dal se svému góla. Velký puk mi trefil a dá mi jim góla. No to je. To je furt první. Já tady fakt spěchám, protože těch asi je 7 skupinových zápasů, čtvrtfinále, semifinále a buď finále, nebo o třetí místo, takže
Takže já se snažím, aby to video taky nemělo 20 minut, že jo. Ono samozřejmě můžete už ve čtvrtfinále prohrát a vypadnout, to je samozřejmost, ale to teď vám téma tady asi vysvětlovat nebudu. A nějak napište, jaký byste chtěli příště video se střídacím programem, určitě to bude důležitý. A je to 2-2. Já jsem remizoval s Norem, to není možný. Oh, Jan, ten dostal zatím jeden gól a dal 3. To se změní, hochu. Ho nějak seká, jak to? Vidíte, to strašně seká. A vím, jestli teď jim programem, já si to tak ještě zkusím zahrát sám, ale fakt nechápu, jak to. Pěu. Ježiši, to je demen, on to prostě neumí střelit. Vidíte, trefili jsme mu let a ono to přesně krásně přepadne. Bože, to je hra, teď ode mě ostal 0-7. Rakušan, druhej, ty tí nejlepší týmy jsou úplně dole a ty nejhorší úplně nahoře, jak to. Piu. A dobrý, už jsem si myslel, že mi dá gól. Dneska už jsme měli 2 zápasy, kde jsme vyhráli s nulou a to jsme vyhráli v obou. Ano, přesně tento výsledek 7-0. V tomhle už je to 8, ty vole, nechápu, jak už by teď ten hráč druhej, když ode mě dostane, ty vole, 9 gólů a dá mi 1. A jsme ve čtvrtfinále a máme Německo. I díte, u nás postoupilo Dánsko, Rakousko, Švédsko a já a my. To je prostě miu, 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 miu. A je to gól. Jo, je dobrý. Už jsem si bál, že to stihne. Tak vím, z čeho budou nejvíc vlogy. Toto budou prostě z nějakých zoo, z dovolených a tak. Prostě ne z nějakých jednodenních výletů. Fakt spíš z dovolených, protože ty výlety jsou takový nudný. Nebo jakoby ne nudný, ale chápete, v jakém smyslu to prostě myslím. My když jedeme na nějak i výlet, tak se to moc nebaví to streamovat. Streamovat. Wow, tak to jsem ještě nezažil. Od nás postoupili 4 týmy a všechny 4 vyhráli a ty ze skupiny BF všechny prohráli, to se divím. To jsem ještě neviděl. Takže z Dána jsme měli ve skupině. A jestli s ním prohraju, jestli nevyhraju mistrovství světa,
fakt nevím. Ty vole. Dej mu gól. Vildo, no tak, hurá. A to je teprve v semifinále, ježiši, jak to? Vole, jestli prohraju, tak... Tak to nevydám, ne? Tam, že jim nevydám to. Asi se mi nedaří tím, protože to hraju za kamerou, no jo. Já skutečně prohrál semifinále, ježiš, já jsem blbej. Takže jsme s Dánama hrajem o třetí místo. A to asi zřejmě vyhrajem, snad teda. Ale asi jo. Schválně, asi je silnější. No, jako je. No, jako. Jsme tak nějak zhruba na stejno. Je. Teď to bych měl vyhrát. Gól. 3-1. Tak aspoň, že se mi povede získat bronzovou medaili. Když už ne. Zlatou ani stříbrnou. Aspoň něco teda. Ping. No, to už nestihnu. A jsme třetí. Máme 250 coinů. Zde s českým už mám 3 zlatý medaile i s dánským. Ani jak se všema mám tak jednu, jo. Víte, a kdy mám tohodle brankaře a tohle, vidíte, že jsou nějaký normální hráči, pak 2 brankaři a maskot. Takže to je z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo. Jestli chcete pokračování, tak vy dejte 4 lajky. A mějte se hezky a čau.